vítejte u dalšího videa. Dnes to bude opět spolupráce s youtuberkami Larou a Luckou. Minule jsme pro vás natočili Anděla a dnes to bude Čert. A určitě si počkejte na konec, protože uvidíte ukázky z plánovaných UV tutoriálů. Za chvilku uvidíte úryvek z videa z loňského tutoriálu na Čerta, takže kdo se chce podívat, tak odkaz budete mít dole v infoboxu a po loňském půjdeme na toho letošního. První začínám s bází pod oční stíny, kterou si rozetřu po celém horním víčku na spodní linku. Dále pokračuji červenými stíny z paletky z Inglotu, opět všechny produkty budete mít vypsané dole v infoboxu. Stíny si dám na celé horní víčko, také na spodní linku a protáhnu je do zobáčku. Okraje červeného stínu rozmažu středně hnědým stínem a blendícím štětcem. Nezapomínám na světlý stín pod obočí a následuje černá kajalová tuška, kterou si dám na waterline. Černým perem si udělám tenké linky a protáhnu je opět do zobáčku. Vedu je těsně kolem řas a na konci lehce rozšířím. Ve vnitřním koutku udělám také malý zobáček, abych zdůraznila pohled. A obrýsuji i celou spodní linku. Pokračuji lepivou bází od Essence, kterou si dám na stíny, ona potom zprůhlední a dám si ji tam, kde chci mít později třpytky. Třpytky aplikuji plochým štětcem a dala jsem si je ve tvaru velkých kočičích linek. Z dálky vůbec nejdou vidět, ale když mrknete, tak lehce problikávají. Tvář první vykontruji světle hnědým pudrem, na který později navážu šedivými stíny. Ten světle hnědý pudr mi bude sloužit jako takový podklad a pozdější stínování šedivými stíny nebude působit tak tvrdě. Zapomněla jsem na řasenku, takže si dodělám řasy, pěkně by byly umělé, ale ty si já dávat nebudu. Teď už pokračuji zmiňovanými šedými stíny, začínám se světle šedým stínem a kontruji úplně běžně, ale vytáhnu to až směrem k bradě do takového pánského tvaru. Pokračuji o něco tmavším stínem a stále rozmazávám do ztracena. Ve středu čela si udělám větší trůhelník. Ten dělám první světle šedým stínem a potom pokračuji tmavším. Vše na sebe pomalu vrstvím, aby to vypadalo co nejvíce přirozeně. Bradu chci také zdůraznit a proto tam udělám také takový menší trůhelník. Teď si beru ten nejtmavší šedivý stín a zdůrazním si tady ty hrany obličeje. Konturování jsem chtěla hodně výrazné a důrazné, takže proto jsem to udělala i takhle tmavým stínem a později jsem to rozmazala trošku do ztracena. Nos také silně vykontruji, vedu ho směrem do špičky. Na čele si udělám ještě dva takové malé růžky a konturování je hotové. Místo tvářenky jsem použila ty červené stíny a tvářenku jsem si nedávala až na jablíčka, ale spíše podél toho konturování a směrem na temeno hlavy. Červeným stínem jsem si ještě trošku hrála se stínováním, dala jsem ho do středu trojúhelníku, do těch malých růžků. Protože jsem tutan, zapomněla jsem na rtěnku, která by tomuhle make-upu dodala takovou tu pomyslnou tečku. Nachystanou jsem měla tady tu temně rudou, takže si ji tam budete muset nějak domyslet.
Make-up máme hotový a jdeme na vlasy. Vlasy jsem si oddělila a na každou stranu jsem přidala pár klipů. Sice už nejsou v mém tónu vlasů, ale já jsem jen chtěla zvětšit objem, takže se pod mými vlasy schovají. Nasadila jsem si teda klipy, klidně i tři na jednu stranu. A vlasy natupírovala hlavně vepředu, protože tam mám ten objem menší. Dál budu pokračovat s rohy, minule jsem si je nakreslila, ale to jsem si vyrobila jen ze zmačkaného alobalu, který je natřený černou barvou. Rohy jdou tak krásně ohýbat a přidělala jsem si je k hlavě pinetkami. Po přidělání jsem si je ještě trošku srovnala a zamotala okolo nich vlasy, jak můžete vidět teď. Takže takhle jsem si okolo začátku těch rohů omotala vlasy. Tím máme celé dílo hotové, takže já doufám, že se vám dnešní tutoriál líbil. Jen mě mrzí ta rtěnka, že jsem na ní zapomněla, protože ta by tomu dodala takový ten šmrnc. Nezapomeňte kouknout na holky. Těším se na vás u dalšího videa a ahoj příště!